teď se mnou Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Ono popravdě o tom, jaké vztahy bude se světem budovat Donald Trump, se dá jenom spekulovat. On si opravdu drží karty blízko u těla, my do nich nevidíme. A soustřeďme se i proto na tuto schůzku spíše z evropského nebo britského pohledu. Samotná Theresa Mayová, dá se to říci tak, že ona hledá spojence v souvislosti s Brexitem? Určitě, ona bez toho spojenosti se Spojenými státy a bez vidiny, že Británie uzavře se Spojenými státy nějakou širokou a rozsáhlou, jako opravdu hlubokou smlouvu, která by pokrývala v zásadě všechny sektory, tak ona, pro ní by ten Brexit přestával dát do značné míry smysl, nebo i ta jeho forma by se mohla proměnit. Ona prostě, když má vidinu toho, že se Spojenými státy uzavře širokou obchodní dohodu, tak má velmi velký smysl pro Velkou Británii usilovat o to, aby vytvořila podmínky ve vztahu k celní unii v Evropskou unii, aby mohla vůbec takovéhle dohody dojednávat. Pokud by se tato cesta Británii zavřela, nebo ukázalo se, že Spojené státy prostě teďka nejsou schopni obchodní dohody dojednávat za Trumpa, tak samozřejmě by se mohlo proměnit i ta strategie Britů ve vztahu k jednání se zbytkem Evropské unie. Je premiérka Mayová v hodně nevýhodné pozici, když je to ona, kdo musí získat spojence v Donaldu Trumpovi? Jestli ten vztah bude rovnovážný, potom myslím ten americko-britský. To je právě otázka, už se zase vracíme k těm kartám, které hraje Donald Trump, a tahle schůzka o tom může hodně napovědět. Je to tedy tak, že opravdu pro Británii ten special relationship, ten zvláštní vztah mezi Brity a Američany, který funguje už nějaké od suezské krize v 56. a od té doby opravdu trvá a je pevný při nejmenším z té britské strany, tak vždycky Británie na tom vztahu jakoby mlpěla více než Spojené státy. Spojené státy vždycky určitě měly řadu dalších alternativ, ale pro Británii to byla svým způsobem priorita v zahraniční politice. Ale ono se jedná i o to stranu Donalda Trumpa. On udělal teďka v poslední, hned po inauguraci, řadu kroků, které vedly proti mezinárodnímu obchodu. Ukončil tedy angažmá Spojených států v té transpacifické dohodě. Teďka se spekuluje opravdu o zavedení tedy těch cel vůči Mexiku a možná i pádu nafty, té severoamerické dohody. Kde je i Kanada tedy? Přesně tak. A teďka je otázka, jestli na tom stavu s Británií se ukáže, jaký vlastně vztah Trumpa k mezinárodnímu obchodu je. Když s dovolením navážu na vaše slova o tom speciálním vztahu mezi Spojenými státy a Spojeným královstvím, opravdu to není žádná novinka, oni o sobě navzájem mluví jako o bratrancích. GB Show údajně řekl, že mluví stejným jazykem, jen používají přitom jiné orgány. Může Britům to ještě bližší spojenectví se Spojenými státy opravdu ale vynahradit to dosavadní spojenectví s Evropou, s kontinentální Evropou? Je to o tom, že Britům může se částečně zhoršit obchodování s Evropou v důsledku toho, jak rozvážou ten svůj vztah s Evropskou unii, ale zároveň se jim otevře možnost pravděpodobně uzavřít rychleji obchodní dohody s jinými zeměmi, se zeměmi, s kterými Evropská unie v současnosti jedná třeba dlouhou dobu, jako je Indie, ale nevidí se nějaké reálné řešení, že by taková dohoda Evropské unii se podařila domluvit. Je tam řada problémů, například v zemědělství, kde prostě velmi subvencuje Evropská unie své zemědělství a proto si chce bránit svůj trh a ze zeměmi, jako je Indie, nebo třeba i Austrálie nebo Nový Zéland, pro které je to stěžení výlužní zní artikl, tak tam prostě to naráží na velké neschody. A Británie, pokud se dostane mimo Evropskou unii, tak právě tyto země může oslovit a může navázat obchodní vztahy, které můžou částečně kompenzovat ten výpadek ekonomický, který případně bude mít po odchodu z Evropské unie. Takže je to pro Británie nezbytné, aby si tyhle ty ruce otevřela. Pokud by k tomu přibyla ještě smlouva se Spojenými státy, tak je možné, že v nějakém delším časovém horizontu by Britové mohli být plus minus na svém jako za členství v Evropské unii, pokud budou opravdu usilovně pracovat a ty dohody obchodní se jim podaří vyjednat. A čistě ta smlouva, zatím tedy ta, co je ve hvězdách se Spojenými státy, v praktické rovině to by obnášelo co? To by byla nějaká tedy celní unie, nebo co by to mohlo být? Pravděpodobně ne celní unie, to by zase Britům právě bránilo v tom dohadovat samostatně ty obchodní dohody s jinými třetími státy, ale určitě široká obchodní zóna volného obchodu, která by zahrnovala i právě třeba audiovizuální sektor a zemědělství a právě takové ty segmenty, které v rámci dohody TTIP, o které jedná Evropská unie se Spojenými státy, byly už
třeba velmi omezený, nebo třeba ten audiovizuální sektor z popudu Francie byl a priori už dopředu vyloučen. Takže to jsou prostě věci, kde Británie sice má teďka, může nabídnout Spojeným státům menší trh než Evropská unie, prostě je to menší ekonomika, ale zase jim může nabídnout mnohem širší a hlubší tu dohodu, protože nemá takové limity, jako když jedná celá Evropská unie jako celek. S jakou pozorností by právě ty vztahy, budování nových vztahů Londýna s Washingtonem mělo sledovat o něch 27 zbývajících členských zemí Evropské unie? Tak samozřejmě souvisí to s tím, co pak i nastaví, jak nastavit ten vztah Evropské unie s Velkou Británií. Pokud Británie bude mít takovýhle přístup na americký trh a Evropská unie by neměla, tak samozřejmě pak i pro řadu sektorů to může znamenat zamyšlení se, do jaké míry třeba souhlasit s tím, co Theresa May navrhuje, pokračovat v nějakých těch, v tom fungování vnitřního trhu, alespoň v některých sektorech, takové to vyzobávání rozinek, proti kterému se právě zas řada státníků v Evropě spouzí, že to prostě nelze Britům dovolit. A obecně jak podle vašeho soudu Evropská unie zatím reaguje na tu skutečnost, že Evropa zřejmě nebude žádnou prioritou nového amerického prezidenta, a to si myslím můžeme dovolit říci navzdory tomu, že platí, že neznáme přesně plány Donalda Trumpa. Zatím se to jeví tak, že opravdu prostě Evropa, natož pak Evropská unie pro Trumpa není číslo jedna. Ono se to taky jeví v komentářích v Evropě, které přece jenom k Trumpovi jsou velmi kritické, ale je otázník, jestli to tak je, protože pokud si Trump zavře cestu do Asie tím spadnutím transpacifické dohody, zavře si cestu k Mexiku, tak se nabízí, že on by přece jen jakoby tu vazbu na Evropu mohl udržet, nebo možná i mít silnější, než měl Obama, o kterém se právě hovořilo, že právě se orientuje na tu asijskou osu. A je právě otázkou, jestli ta změna, ta proměna americké obchodní politiky, jestli je uzavření se a izolacionismus obchodnů, anebo jestli je odstřihnutí se od zemí s levnou pracovní silou, jako je třeba Mexiko nebo některé asijské země, a naopak možnost dohodovat se se zeměmi, které mají pracovní standardy a cenu práce srovnatelnou se Spojenými státy, a nemusí se pak Spojené státy tak obávat o ztrátu pracovní příležitosti v některých sektorech. Krištof Kruliš, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, já vám děkuji, že jste přišel. Naschledanou. Já velmi děkuji za pozvání.